A pozor, ještě není konec zápasu a slávisté vběhli na hřiště, tak tohle je úplně mimo, ale úplně. Navíc někteří se vrhli i na spartanské hráče. Proboha. Tak tohle je absolutně přes čáru a tohle na fotbale vidět rozhodně nechceme. A pozor, a slavističtí fanoušci zamířili i ke kotli hostů a teď tam létají světlice. Tohle ještě není závěrečný rejs, prosím, vraťte se na svá místa, vraťte se na svou místo, ještě není konec. Oh mein Gott! Oh mein Gott! Tohle zápas ještě není u konce, prosím, vraťte se na stadionovou najedem, ať si můžeme závěrečného slovu užít po zápase. Pojďte prosím ještě na své místo, ještě není konec. Ist das gleich?